Ahoj, já jsem Kserov, vítám vás u dalšího videa. Konečně jsme se dočkali, československý tanky jsou za rohem, dneska je 22. To znamená, že za dva dny, co tohleto video vydávám a natáčím, tak nám vyjde do hry linie na TVPčko. Linie se bude nacházet tadyhle v evropském stromu, bude navazovat takhle zpětky z toho STRVčka, předpokládám, že půjde takhle dolů. A počínaje šestkou. Já jenom v tomhletom videu, jenom ať víte zhruba, co to bude za tanky, protože na streamech se objevují lidi, kteří vůbec neví, tak si to velmi rychle projedeme a tímhletím videem vás taky budu chtít pozvat na středeční stream, jakož tenhle patch vyjde 24. ve středu, na středeční odpolední stream, který budu zapínat třeba kolem 14. 15. hodiny, bude to stream stylem Tech 3 linie a bude to Tech 3 linie na TVPčko, protože já mám prostě něco málo friček našetřeno, takže budu skipovat rovnou na 10 a rovnou vám ukážu všechny ty tanky z té linie první den. Potom od čtvrtka každý den vyjde separátní videorecenze s nějakýma naživo hranýma bitvama, s každým s tím tankem, takže ve čtvrtek s 6, v pátek se 7 a tak dále a tak dále. Tak jo, československý tanky, budou to metka, budou to velmi zajímavý metka, minimálně co se týče 6, co se týče 9 a co se týče 10. Asi jenom tady prolídnu ty novinky, co se týče toho spotřebáků, žrádel, tak budeme mít prostě smažák, což je mimochodem, nepletuli se, francouzský. A máme guláš, takže prostě budete na TVPčku mít prostě a vaši čeští vojáci tam budou žrát prostě smažáky a guláše, což se mi líbí. Tahle ta 6, bude to velmi zajímavý 6kový zásobník, jmenuje se to Škoda T25, nebojte, ta německá 5ková T25 furt zůstane T25, nebude se přejmenovávat. Ty tanky jsou totožné to tím, že se prostě vyráběly. Že je vyráběla jako Škodovka a ta německá T25 je v podstatě jakoby to stejný. A bude to mít zajímavý zásobník, 3 rány v zásobníku, 160 alfa, 1,5 vteřiny interklip, s docela dlouhým jako celkovým nabíjením zásobníku, takže to bude docela zajímavý na hraní. Bude to rychlý obrat na absolutně žádný papír, myslím si, že to má 10 stupňů deprese, takže ta 6 by mohla být zajímavá. 7 je v podstatě T34 se 100 mm dělem, jak už název napovídá. Jinak tady máte ceny expu, to nemusím snad říkat, to si když tak přečtete. 280 alfa, takže to bude mít stejnou alfu jako T34 jednička, což dokáže být velmi příjemný na té 7. Rolovat 7kový metka, který mají alfu 160 třeba za 300, je fakt příjemný. Tady přímo i to VGčko přirovnává Chinese counterpart, to znamená 34 jednička. Pohyblivost 34, ten mantlet, ta věž možná bude schopná něco obouncovat, takže to uvidíme a to by taky mohlo být zajímavý. TVP VTU, tenhle ten tank je známý tím, že v PC verzi vodka je to strašný odpad, má to taky 100 mm, 310 alfu, 225 pene, je to obratný, nemá to žádný armor. Nepletuli se, tak na PC to je tak, že se stokovou věží máte 10, nebo se stokovou věží máte prostě větší gun depresi než s tou topovou věží. Jestli to tak opravdu bude, tak se pravděpodobně VTUčko bude hrát se stokovou věží a s... nevím, uvidíme. Lidi, co byli na testu, říkali, že tenhle ten tak je fakt špatný, takže uvidíme, jestli bude fakt špatný. Přesvědčíme se ve středu na Tech 3 linii streamu. 9, Škoda T50, tohleto už je opět zásobník, 3 rány v zásobníku, 2,5 vteřin interklip, to znamená během 3 vteřin dáte, teda 3 vteřin, během 5 vteřin dáte 930 damage, 310 alfa, docela pěkná pene na 9, trošku slabší hity, ale prostě je to... Na tom tanku se budou hrát kalibrovky, takže ta pene bude ve výsledku docela slušná. Dobrá pohyblivost, slušná gun deprese, takřka nulový armor. Je to pohyblivý, takže... A jakože hodně pohyblivý, ta 9 s tou 10 si fakt randí. Je tady někde maximálka? Ne. TVPčko má maximálku 60, tohle to bude mít třeba taky tak nějak, takže pohyblivostně to bude srovnatelný třeba s PTAčkem, malinko pomalejší PTAčko, takže na tu 9 se osobně hodně těším a mohl by to je hodně zajímavý tank. A pak teda to, pro co si všichni jako půjdeme na konci té linie TVPčko, což je zásobník, který má 4 rány v zásobníku, po 310, to znamená 1240 barst, jenom 2 vteřiny interklip, to znamená během 6 vteřin vytřílíte celý zásobník, což zní na papíře strašně moc pěkně. Ta pena je stejná jako u té 9, to znamená kalibrovky to vyřeší na nějakých 334, něco takového. Ale co jsem bohužel slyšel od lidí, co ten tank hráli na testu, tak má prý strašně špatný chování děla. Ono to teda na papíře vůbec nevypadá, jako že by to tak mělo být. 0,326 přesnost, 3,3 aim time, ale slyšel jsem to od několika nezávislých lidí, kteří s tím tankem hráli na test serveru. Samozřejmě mohlo se to změnit od doby test serveru, ale většinou ta poslední iterace open testu, tak pak už jde rovnou do hry. Takže uvidíme. 8 stupňů gun deprese, takže s tím půjde hrát velmi příjemně i přes nějaký horizonty. Opět, absolutně nulový armor, až na ten mantlet věž dokáže něco málo pobouncovat. 260 základní dohled, to je takový průměr u 10kovýho metka. Fakt krásná pohyblivost, přes 20 koní na tunu, to se ještě pobustíte vybavením, 60 maximálka, takže to bude fakt docela zajímavý, těším se na to. No, ještě má vít na TVPčko legendárka, která se bude jmenovat Instigator. Mně se osobně třeba, jakoby nevím, jako mně se moc nelíbí, já třeba nerozumím, proč není legendárka, či pokud opět víte, tak z PC vodka je speciální kamo na TVPčko, což je prostě česká vlajka přes ten tank. Bylo by to hezký, Kran má taky legendárku Nord v podstatě podle švédský vlajky. Takže takhle, a s tím, že ta legendárka nepůjde koupit v sekci kamufláže, ale bude vám vyskakovat pop oferka. V praxi to znamená, že pravděpodobně po několika vyhraných bitvách s tím tankem. U mě to bylo většinou po prvním winu. Třeba u Krana, ten to měl takhle stejně. Takže si pak budete moct koupit legendárku, která nevím, no udělejte si není názor sami, mě se třeba fakt jako nelíbí, ale to nevadí. Takže tohle by byl takový jenom takový rychlý preview toho, co nás ve středu čeká. Ještě jednou připomínám, ve středu v odpoledních hodinách stream z těch 3 linie na TVPčko, projedeme si všechny tanky, uvidíte jejich gameplay, jejich silné stránky, jejich nedostatky. Aby vám to neuniklo, tak navštivte prosím popis tohoto videa, je tam odkaz na můj Instagram, kam rozhodně dejte follow. Já vám tam budu házet průběžně updaty a taky vám tam samozřejmě dám vědět těsně předtím, než ten stream začne, takže o nic nepřijdete. Taky se joinujte na můj komunitní Discord, kde je už nějakých skoro 650 lidí. Děkuju moc, taky. Jsou tam všechny novinky. Mám tam i speciální sekci s novinkama, který se nedozvíte nikde jinde než na stránkách třetích stran, ne ve hře, takže jestli chcete být pravidelně updatovaní, co se s touhletou hrou děje, co mají přidat, tak rozhodně joinněte Discord, ať vám to neunikne. Tak jo, chci vám mockrát poděkovat za sledování tady tohoto videa, můžete hodit like, můžete odebírat, ať vám neunikne nic důležitýho. Mockrát děkuju všem členům za podporu mého kanálu, děkuju guys. Pokud chcete podpořit mě svým členstvím a podpořit tady tvorbu těchto videí, můžete taky. V popisu je odkaz, hnedka první odkaz, který vás navede na členství. Tak jo, super, díky moc, že jste koukali, budu se na vás těšit ve středu na TVP streamu, mějte se a zatím ahoj.